Takže dobré dámy a pánové, mé jméno je Waterfox a jsem tam u dalšího videa. Dneska to bude video z Asku, kde jste mi mohli psát nějaké otázky a na ty otázky si dneska odpovíme. Já to nebudu odkracovat, dejte like, dejte odběr a jdeme na video. První otázka. Víš, kolik je 49? Je 40? Pro nás 9. Tohle to nikdo nevěděl, že 49 minus 49 to vůbec. Tohle to vypočítal Einstein, samozřejmě, že 49 minus 49 je. Další otázka. GG. GG? Další otázka. Kde se odhalíš? Asi za 3 roky, když se k tomu dokupu. Můžete mu natočit video, samozřejmě, každý, kdo chce se mu natočit video, napište mi na Discord, tam se domluvíme a tam to video pomalu kterou natočí. Je, já doufám, že se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a čus!